Nad Tatrou sa blízká. Otázkou je, jestli na lepší časy. Poslední dobou se ve společnosti řeší prakticky jenom jedno téma. Bagárová je nejlepší porotkyně. Šíří se panika a deprese. Jste kdo? A kdybyste těch katastrofických scénářů ze všech stran náhodou ještě neměli dost, přidám vám dneska ještě jeden další. V poslední době se Slovensko otřásá v základech a naši bratia zažívají jednu šílenost za druhou. A nemám teďka na mysli jenom koronavirus, anebo když vezmou do ruky dálkový ovládač a přepnou z Markýzy na Jojku. No, ako toto nevím, kdo objednal. To je samé blbosti. Žiadna šunka. Stop. Dopředu upozorňuji, že dnešní video asi zrovna sranda nebude. Nicméně přesto vás moc prosím, abyste mu zkusili dát šanci a dokoukali ho až do konce, protože některé věci, o kterých tady budu mluvit, vám dost možná vyrazí dech. Spíš než Insta Queen budou ale následující minuty připomínat rozbor House of Cards nebo Narcos, přičemž pokud jste alespoň jeden z těchto dvou seriálů viděli, brzy pochopíte proč. Co se vám vybaví, když se řekne Slovensko? Tatry, Dunaj, folklor, dáme tu kosíta, euro, prezidentka a Ján Kuciak. Investigativní novinář, který byl skoro přesně 2 roky zpátky i se svou partnerkou zavražděn. Což společností logicky celkem zatřáslo. Zamyslete se totiž nad tím. Vražda novináře. Novináře, který si mimo jiné zabýval podezřeními velkých firm z daňových úniků a napojení slovenských podnikatelů na politiky. Jestli vám na tomhle něco smrdí, tak vaše instinkty nelžou. V těchto dnech probíhá na Slovensku soud se 4 obviněnými, že za vraždou stále. A mezi nimi je i jedno poměrně zajímavé jméno. Marián Kočner. Slovenský podnikatel působící převážně v oblasti rizikových investic, finančního rozvoje a nemovitostí. Jeho jméno se objevilo i na slovenském mafiánském seznamu. Ano, skutečně mají na Slovensku mafiánský seznam. A současně je to člověk, který si podle aktuálního obvinění vraždu za 70 000 euro objednal. A něco mi říká, že tohle si do nákladů neplánoval dát. Ptáte se, proč to udělal? Tak ten hlavní důvod byl zřejmě jeden. Ján Kuciak v posledních měsících intenzivně připravoval velký článek o tom, která italská mafie ovlivňuje slovenskou vládu a rozdělování dotací. Což se Kočnerovi moc nelíbilo. Neváhal tak nejprve Jánu Kuciakovi vyhrožovat. Už v průběhu 2017 mu psal SMSky, že na něj vyhrabe jakoukoliv špínu dokáže. Mimo jiné cituji, zaměřím se hlavně na tebe, tvou matku, tvého otce a tvé sourozence. Pokud by někdy v budoucnu měla vzniknout hra Mafie 4, přimlouvám se za to, aby byla podle skutečných událostí, odehrávala se na Slovensku a točila se kolem postavy Mariana Kočnera. A inspirací na mise by z jeho reálného života měli dost. Převzetí televize Markýza. O to se Kočner před 19 lety pokusil a spolu s tehdejším generálním ředitelem sfalšovali směnky v hodnotě 70 000 euro. Za to byli nyní oba odsouzeni k 19 letům za katrem. Gorila. To je název spisu, který roku 2011 uniknul na veřejnost a který pojednává o napojení spolumajitele Penta Investments na přední slovenské politiky. Kočner stál v pozadí této kauzy, úryvky z nahrávky předem získal a posléze s nimi další zapojené vydíral. Glenn's House. Bytovka u Bratislavy, která byla díky nezákonnému podpisu generálního prokurátora převedena na další firmy. Následně skrz virtuální firmu, za kterou stál Kočner, už se napojený na generálního prokurátora, byla vytvořena fiktivní pohledávka, díky které se snažili okrást banky, které projekt financovaly, o 28 milionů eur. Strašně složitá a zamotaná kauza, při které spousta lidí přišla o spoustu peněz. Již zmíněné mafiánské seznamy. Kromě již řečeného Kočnera se těch nachází spousta jmen spojených s 90. léty minulého století, kde bylo slovenské podsvětí nejrozsáhlejší a nejvlivnější. Z velké míry to bylo i díky spojení s tehdejším premiérem Vladimírem Mečiarem, který stál například za rozdělením Československa na 2 samostatné státy a který se v posledním televizním rozhovoru loučil takto. S pánem Bohem, idem od vás. Neublížil jsem žiadnemu z vás. Schválně, ať to zkusí říct tomuhle novináři. Počuji, ještě raz jsem soudil, tak ho tím měl, že sami zpamětám. Já strávil jsem nad tím jenom pár dnů svého života a přesto jsem upadl do takové deprese ze společnosti a z toho, co se dělo a dost možná ještě stále děje, tak strašně blízko nám.
Jedná se o neskutečně složitou a propletenou chobotnici, která parta slovenských podnikatelů, mezi nimi i Marián Kočner, systematicky ovlivňují politiky, prokurátory a obecně slovenské veřejné dění. Tohle se dělo v posledních 30 letech na Slovensku. Mimochodem jedna úplně čerstvá informace, tuhle středu slovenská policie zatknula a obvinila 13 soudců, advokátky a pár dalších lidí z podezření z korupce a maření spravedlnosti právě v kauzách spojených s Kočnerem. Není tedy divu, že po vraždě investigativního novináře, který se v tomto vosím hnízdě rád šťoural a rozkrýval jej, veřejnost zareagovala poměrně výrazně. Vyrazila do ulic. Mezitím Kočner vypisoval takovéto SMSky. Založím nadaci svatého Jana Kuciaka, patrona novinářů. Kdo bude lepší patron než ten, kdo má v sobě patronu? David, desítek až stovek tisíc lidí mezitím ve jménu uctění památky tohoto, jak říká Marián Kočner, patrona, v ulicích požadovalo okamžitý pád vlády Roberta Fica. Možná si teď říkáte, že tohle jméno už jste někde slyšeli. A možná přemýšlíte, proč je vlastně tolika Slovákům leží v žaludku podobně často jako tatranský čaj nebo borovička? No, Robert Fico. Na 3 roky členem komunistické strany Slovenska, následně do konce století poslanec za stranu demokratické levice. V roce 1999 zakládá stranu Smer, která postupně sílí a od roku 2006 vyhrává každé parlamentní volby na Slovensku. A s tím se rozjela i vlna kauz v čele s několika, řekněme, zajímavými náhodami, spojenými s čelními představiteli jedné slovenské finanční skupiny. S těmi se na jachtě v Monaku setkali jen pár dnů předtím, než byl oznámen oficiální kurz přechodu slovenské koruny na euro, který byl pro ně až podezřele výhodný. A nebo, jen tak namátkou, tender na mýtný systém vyhrála firma, úzce napojená na firmy spojenými se zaměstnanci této finanční skupiny. A tím nekončíme. Podivné pozadí okolo Ficova bytu nad Bratislavou. Podezření z toho, že Smer financují oligarchové, kteří následně profitují na státních zakázkách. A hlavně podezření z napojení na Mariána Kočnera. No, a tady se nám všechny tři příběhy pěkně propojují. Série demonstrací u našich nejbližších sousedů měla podstatně větší úspěch a smysl než demonstrace u nás. Postupně rezignoval ministr kultury kvůli podezření z napojení na italskou mafii, ministr vnitra, dokonce i jeho nástupce, policejní šéf a nakonec i samotný předseda vlády Robert Fico, čímž padla v roce 2018 slovenská vláda. Tohle je slovenská minulost. Tohle je šílenost, která kdyby se přepracovala do seriálu, tak je zamotanější než House of Cards, zvratovější než Game of Thrones a musela by mít tak 3x víc epizod než Přátelé, i když u těch by to název symbolizoval asi nejvíc. A dostáváme se v podstatě do současnosti. Do období před volbami do Národní rady, které se konaly před minulý víkend. Pojďme si nejprve připomenout stav před nimi. Vzhledem k brutálnímu úspěchu u voleb 2016 sedí ve vládě především představitelé Smeru Roberta Fica. Premiérem se sice po Ficově rezignaci stal Petr Pellegrini, což mi mimochodem přijde geniální. V období, kdy se řeší podezření napojení italské mafie na slovenskou vládu, zvolit premiéra s italskými kořeny. To je vrchol humoru. Ale přes tyhle ty šprýmy, Smeru stále klesaly preference a na politické mapě se postupně začaly objevovat nové strany, které začaly bojovat o přízeň voličů. Do aktivní politiky například vstoupil i bývalý prezident Andrej Kiska, který založil stranu Za ludí. Hlavním cílem vedle zdravotnictví, spravedlnosti a životního prostředí bylo ale pro novou Kiskovu stranu hlavně odstavit Smer od moci. Volám se Marek Antal a do strany Za ludí jsem vstoupil proto, lebo cítím, že Slovensko potřebuje změnu. No a něco takového se opakovalo prakticky u každé ze stran, které kandidovaly. Moc aktivního a konkrétního programu jsme se nedočkali, celé to byl vlastně hlavně boj proti jednomu společnému nepříteli. Robertu Ficovi. Několik stran dokonce uzavřelo pakt o neútočení a něco jako demokratický blok a společně se vyslovili proti budoucí možné spolupráci se Smerem, Ludovou stranou Naše Slovensko a Slovenskou národní stranou. Pojďme se na ně trošku blíže podívat. S pánem Totom neboli jste ani v nějaké internetové SMS-kové komunikaci? A s kým? S pánem Totom. Já naozaj Tota, jakože absolutně vůbec, hej. A preto vám hovorím, že viete, ja by som mal problém aj vizuálne. Tento zmatený pán je Andrej Danko, předseda Slovenské národné strany, stále ještě předseda Národní rady Slovenské republiky a současně člověk, který měl mimo jiné poměr s Alenou Žužovou.
jednou z obviněných v kauze Jána Kuciaka. Tento člověk je obecně okolo této kauzy tak nějak zvláštně propletený, přesto ale do Národní rady znovu kandidoval, a to znovu jako předseda strany SNS. Nicméně sorry no sorry, já vám nevím, ale mít v roce 2020 ve volebním programu, že v parlamentu vypracujete návrh zákona o zákazu propagace homosexuality mezi mladistvými... Jaké propagace? Kromě toho se jedná o hodně národně založenou konzervativní stranu, doposud součást vládní koalice. Nicméně převážně kvůli možnému spojení s kauzami okolo Jána Kuciaka a dalšími kauzami okolo Andreje Danka spojených, například vyšlo na povrch, že celou svoji rigorózní práci opsal a svůj titul tak získal neprávem, strana získala pouhá 3% a do Národní rady se ani nedostala. Kdo se tam avšak dostal, i přes svou kontroverzi, je muž, o kterém už jste možná něco slyšeli. Marián Kotleba. Předseda Ludové strany Naše Slovensko, který při poslední předvolební debatě zahlásil, že má teplotu. Že já mám 39 horečku a já jsem doma ležel a půjdu si teďka zase lehnout. Rozdal ostatním debatujícím tablety a odešel domů. Pán Kiska a pán Matovič mi závideli tablet. Pán Matovič, pre vás. Prosím, pán Kotleba, toto nie je show. Ale to je jen takový vtípek na odlehčení. Reálně to s ním zas až taková sranda není. Bývalý učitel a několik let hejtman Banskobystrického kraje, který byl ještě před svou aktuální politickou kariérou vůdce nacionalistického hnutí Slovenská pospojitost, které bylo nejvyšším soudem Slovenské republiky zakázáno a rozpuštěno pro své extremistické tendence a rozpor s ústavou. LSNS, v jejímž čele stojí nyní, se také pohybuje na extrémně tenké hranici legálnosti. Nicméně soud v minulém roce rozhodl, že žádné porušování ústavy se mu prokázat nedá. A to i přesto, že důvodů ke vztyčenému prstu a opatrnosti bychom na netu našli spoustu. Několik z poslanců Ludové strany se přišlo na výročí vzniku fašistického slovenského štátu poklonit k hrobu jejímu tehdejšímu prezidentovi Josefu Tisovi. Předseda Kotleba v jedné ze svých předchozích předvolebních kampaní řekl, že odstraní nespravedlivé zvýhodňování nejen cikánských parazitů. A jejich poslanec Milan Mazurek v rádiu vykládal takovéhle věci. Pre náš národ, pre náš štátny rozpočet, pre našu kultúru neurobili nič, práve naopak, rozhodli sa žiť týmto asociálnym spôsobom života a vyciciavať náš sociálny systém. Na základe tohohle byl soudem zbaven poslaneckého křesla a odsouzen k pokutě 10 000 euro, ale ani tomu nezabránilo v tom kandidovat do Národní rady znovu. Obecně se ve straně hodně chovají podle tradic, které byly na Slovensku běžné v období druhé světové války. Důkazem může být už jenom pozdrav, který vlastně používají dodnes. Na stráž! Zkrátka je to takové h***o slovenské politiky. A to teď neměla být žádná prvoplánová narážka. To byl jeden ze zvažovaných názvů v roce 2000, kdy strana vznikala a kdy ještě měla být stranou recesistickou. Následně v roce 2009 odkoupil Kotleba a lidé okolo něj a vzniklo z ní to, co je z ní dnes. 17 poslanců v Národní radě a 8% u posledních voleb. Stejný počet poslanců a jen o necelé 0,3% navíc získala strana Borise Kollára. Úspěšný podnikatel, který má 10 dětí s 9 ženami, což zní fantasticky v kontextu toho, že jeho strana se jmenuje Jsme rodina. Tati, podaj mi tu zubnou náhradu, Kollár. A to proč jich tolko? Ale nie je Boris Kollár, veď ten s dětskami přijde zajtra, toto je Mário Kollár. Pan Kollár je zkrátka hvězda slovenského bulváru a všeobecného humoru. Strana samotná má ve svém volebním programu například právo na státní nájemní byt, na půjčení auta od státu či exekuční amnestii. A je asi dobré ji alespoň trochu vnímat, neboť bude zřejmě hrát významnou roli při sestavování nové koalice. Proto bude ale úplně nejdůležitější vítěz voleb. Strana obyčejní ľudia a nezávislé osobnosti v čele s Igorem Matovičem, pravděpodobným novým slovenským premiérem. Z některých zdrojů je ale jeho strana kvůli programu označována za takovou tak trochu neřízenou střelu. Program si nechali odhlasovat na internetu, mezi zvolenými poslanci jsou sportovci, křesťanští fanatici i komici a samotný Matovič je proslulý tak trochu zvláštním chováním. Predmetom tejto schôdze je učebnicový príklad podvodu. Takto vyzerá 12 miliónov vysypaných na kopr. Toto nám tvrdí náš minister vnútra, ktorý nám pomáha a chráni, že toto je možné zaplatiť v hotovosti. Nechám asi na každém z vás, co si o tom myslíte. Tohle jsou hlavní představitelé odboje proti Robertu Ficovi, Robertu Kaliňákovi a vlastně tak obecně odpůrci Smeru. Strany, které celé předvolební období bojovaly o to, aby poprvé po 14 letech ve volbách na Slovensku zvítězila jiná strana.
A co na to doposud vítězící sociálně demokratický Smer? Prvé rokovanie opozície po prevzatí moci. Kiska otvorí naše hranice a pustí k nám imigrantov tisíce. Začal útočit a kopat. Do nogy schválí truba pre každého. On už očí nekuká nič dobrého. Voliť opozíciu znamená voliť nezodpovednú zmenu. Co jen mi to připomíná? Kalousek. Na druhou stranu, ať je to fér, ty volební spoty Smeru mi zase až nápadně připomínají kampaň ODSky před volbami do Evropského parlamentu. Toto je Andrej. Andrej si myslí, že jsou všichni úplně blbí. Proto často říká A a přitom dělá B. Ale dost, utíkejme z Prahy zase zpátky na Slovensko. Jo, to tam tehdy ještě neměli zavřený hranice. A tak na svých stránkách měli tuhle půvabnou online hru. A možná i díky ní a díky věrnosti svých voličů si doběhli pro druhé místo ve volebním klání. 18,29% a 38 parlamentních křesel. A abychom to měli úplně kompletní, 13 křesel v Národní radě získala taky strana Svoboda a Solidarita v čele s Richardem Sulíkem. Tohle jsou kompletní výsledky parlamentních voleb na Slovensku. A i když se na to jenom tak letmo podíváte, tak v tom zřejmě vidíte jednu zvláštnost. Koalice Progresivné Slovensko a Spolu, i přesto, že získala 6,96% a umístila se na pátém místě, nezískala ani jeden mandát. Ptáte se proč? V případě koalicí je pro zisk mandátu potřebné získat 7% hlasů. 7%! Stranám tedy klíče od Národní rady utekly od 0,04%. Necelých 1000 hlasů. A jestli tohle to není dostatečný důkaz k tomu, že chodit k volbám má smysl, každý hlas má svoji váhu a počítá se a hraje nějakou roli, tak už fakt nevím. Za zmínku stojí také to, že poprvé po 30 letech se do Národní rady nedostala strana zastupující maďarskou menšinu. A nesmějte se, na Slovensku žije okolo 500 000 Maďarů, asi 8,5% z národnostního složení, takže takováhle strana tam má docela smysl. Slovensko nyní čeká skutečně náročné vyjednávání o nové koalici, navíc ve skutečně náročné době. Ale než jsem se tady tou šíleností stihl prostříhat, stalo se, že nová koalice je na světě. Novým premiérem se dle očekávání stal Igor Matovič a koalice vznikla ve složení OLANO, Jsme rodina, SAS a Za ľudí. Kde nakonec nastala jedna překvapivá změna, předseda strany Andrej Kiska se rozhodl, že nepřevezme svůj poslanecký mandát a své místo předechá dalšímu na kandidátce. Nová vláda bude do úřadu jmenovaná tuhle sobotu, 21. března, a musím říct, že jejich pozici jim skutečně nezávidím, protože budou hozeni do studené řeky a hnedka od prvního momentu budou muset řešit problémy, které sebou přináší krize a výjimečný stav, do kterého se nejen Slovensko dostalo kvůli pandemii COVID-19. Bude to drahé. Držím palce. A vám všem mnohokrát děkuji za to, že jste tohle sáhodlouhé video plné jmen, dat, čísel, politických stran a slovenštiny dokoukali až do úplného konce. Strávil jsem na něm asi 3 týdny života, nechal jsem na něm část duše, kterou už asi nikdy v životě nedostanu zpátky. Tak kdyby se vám třeba chtělo tohoto video zazdílet na své sociální sítě, anebo ho poslat kamarádům, který o té situaci na Slovensku moc netuší, budu mít obrovskou radost. Stejně tak přihazuju dolů do popisku všechny zdroje, ze kterých jsem vycházel, a taky svůj Instagram, kdybyste mě náhodou chtěli sledovat v době koronavirové krize, tak můžete, já budu jenom rád. A také se budu těšit zase někdy příště, snad brzo, u nového videa. Mějte se krásně. Čau.